chce, koně, dej mu. To je kalíže. Můj mu nastav prdeli, ty vole. Ale jak ho dával do týdne. Z toho se stává zoofil, ty vole. Už ani nechce, ty vole. Už ho odkopával od sebe dál, vole. Koňa, sklekni si, ty vole. Spíš Perieho. Kdyby byli malí koně, podnici, vole. Co, podnici, no. Co už skáč? Tak nejde komický, ale. Tak tady to je moc, ale. Jo. Ty vole. Moc, ty vole. Koňa, sklekni se ještě jedna. Já 4 vole, já spíknul si kalou. Úplně to... Ale už mu potříkal záda, vole. Co děláš ty svým psem doma, ty vole? Už se tady nedívat, by se Můžu svůj do postele, jo. Ty vole. To je Perryho předehra tady to. To je klid. Počkej, až se na tebe postavím, jestli se postavím. Co děláš? Tak můj čiku. Bajít. Pojď se aj lehni, dítě. Víš to, víš. Perry, můžeš, dělej, píchej. Už jak je, více.